Čus bobinu, dámy a páni. Takže dneska si zahrajeme Poppy Playtime. Zkusíme to rychleji. Já už jsem to samozřejmě hrál, jo. Takže se nemusíte vůbec bát. A ty, Karle, za kamerou, nezapomeň dát like. A odběr. Jasné? Takže nezapomeň ho tam plesknout a my si to jdeme teda teď zahrát. Stisnu play. Já už jsem to hrál, takže to je no game, ale jo, já tady pustím. Zajímavé, to teď nebudeme dělat. Dáme si new game. Tady můžete slyšet vintage kazetu, která mě teď nezajímá, takže jo, takže jsem ji skipnul a my teď teda, co tady máme teď? Jo, my tady vlastně teď máme ohromnou ten kód, já už to asi vím. Takže zelená, růžová, žlutá, červená, je to tak? Ano, je to tak. Dobře, takže máme tady kazetu, která mě nezajímá, ale to skipnu, takže to skipnu a jdeme. Boom. Tak, už je tady ten hadíšek, balíček. Vůbec nevyšahávám, vůbec to tady nevyšahávám. Tady stisknu. Trošku se vypala elektro. To je zajímavé, že máš klíč, Hage. To je zajímavé. Dobře, takže vezmu si klíč, jo. Vezmu si klíč a teď to tady budu muset propojit. Jedna. Druhá. Krásá, přímo, nádhera. Teď to otevřeme. Vagy tady není. Dobře, nevadí, to je určitě nějaký omyl. To nevadí. Je to vagy. Jo, dobře, takže tady to otevřu. Otevírej. Tady je kazeta, která mě vůbec nezajímá, víš? Tak, jdeme si pro červenou ruku. A ťap. Tady tam si šťapnou ruku. Creepy. Takže kde to je, kde? Ne. Další skoro nevidím. Hejo. Máme další. Pojď, jo, tam on vidím další. Ej, Lemmy. Tak si to vezmu. Bubnínek hraje? Podobnou hru. No. Dostaneme tohle. Čap.
Čau, Hagi. Sople. Takhle. Kámo, já tady tu zelenou baterku prostě nevidím, já ji prostě vidět nebudu. Kámo. Zelená, baterko. To je slepej a to je blbej. Co? Já ji nevidím. Kde je? Tady já jsem i chtěl. No dobře. Tak jdeme. Jedna druhá. Já mě tohle video je delší, než jsem měla. Takže mám tady svoji červenou ruku. Může trefit? To není tak pravidelné. A doufám, že dlouho nebude. Uj. Myslím, pamatuju, já jsem tak se... Tak jedeme za Hagim Vagem. Oh yeah. Uvidíme, jestli mě dostane. Dobré, nejím tam povrch. Já jdu nahoru. To si taky pamatuju. Takže by to mělo být teoreticky naprosto jednoduché. Dobré, že ta hra je zadarmo. Tam zajdu takhle. Kámo, to byl jumpscare, kámo, 200 000. Halo? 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 Co na mě? Tě vidím.
doufám, že Minecraft bude lepší. To bude boss, úplně boj. Výborně, jsem tím slepý. Koukejte. Dobrý telefon. Takový hezký černo, jo. Mi nehrozí! Fuj. Bla, vůbec na mě nechodí. Vagina. Fuj, Karla zachrání mě. Karlíku. Prostě zdrhej. Neohlížej se. Zdrhej. Neohlížej se. Vůbec nic neohlížej. Dange. Jak je to dange, ty dange. Dělej. Pomoc. Dělej. Fuj. Ble, jsi hnusnej. Tam už fuj. Jaký jsi plaska. Fuj. Ble. Hnusnej modrej blbec. Dobré, bude asi žít. To je můj brácha, jo. To pozdravte. To jsem dostal neviděl. To byl blbé. Dolů do komentářů napište ahoj. Ahoj brácho. Ahoj blbý brácho. Tenhle pivo bude asi žít. No možná, nevím, ale jsme se nějak zmavili, takže Vás bude asi hodně strašidelná. Ne, nebo jako my už jsme hráli jako oba dvě. Ale dobře, neskusím. Dobře, takže to nás nezajímá, jo, nějaký autoři, nějaký řeč, tak dále.